Ty se ani neuvědomuješ, že dneska se ti natáčí nejlepší podcast ever. Dámy a pánové, doufám, že se uvědomujete, čeho jste dneska součástí, protože takhle výjimečný seskupení, sestavení výhodní společnosti, ještě v tak výjimečnou chvíli, v tak úžasném prostoru, to jinde neuvidíte, než na Prážovém Hero Hero. Takže jestli můžete, ukažte kompletně celý tady ten díl vašim kamarádům a řekněte jim, ať podpoří Prážu a koupí si Hero Hero, protože tenhle ten člověk si to zaslouží, jede Bombay jako prase. A i když kalíme, tak furt makáme jako s***y, protože vám chceme předávat lásku a radost. Everybody let's rock. Ahoj, vítáme vás u dalšího podcastu číslo 13. A máme tady... 13. Já nejsem plácem. Ale není to 13, je to asi 765. To díl. To, ale máme tady skvělý hosta, na kterého jsme hrozně moc dlouho čekali. Vítejte. Až jsme čekali, že Kuba celý den spál. Já, Kuba! Děkana! Čego. Chutná jako rozpad. Chutná hodně vody. Ale škoda, že tam nemáme ten citron, ale to bychom musel mít lepšího kámoše. Dýňa se vy, dýňa si. Zklamal, no. Produkce na hodu. Produkce, je to slabší, ale my se budeme snažit to dál. Catering není ještě na takový úrovni. No, Jakube, můžu se tě zeptat, jak se těšil na dnešní podcast? Kámo, mega jsem se těšil, protože se přiznám, že jsem neviděl ještě ani jeden díl váš. Koukáš se na naši podcasty. Ani jeden. Přísám. Teď mě posílá. Jako jde, dobrý to je. Hej, tak pojďme na přijít na témata. Ne, viděl jsem dva díly jsem viděl a říkal jsem si, že by to chtělo oživit trošku. Takže se, proto seš tady, je to tak? Je to tak? Ne, je to hele, dobrý. Dneska jsi si vzal rozhodčský dres. Já to nepouším se do těch věcí. Dneska jsi vzal Footlocker. Footlocker. Reklama na Footlocker. Přišel rovnou z brigády. Ale to je jedno, to je jedno. Ale dneska nás tady bude soudcovat, protože Jakub vlastně si vzal dneska dres rozhodčího. Takže děkujeme, tak. Děkujeme, že jsi přišel. Ještě na úvod bychom měli říct, proč se to natáčí tady, že jo? Protože je to jiný prostředí. To dává smysl, děkujeme za uzavření. Můžu taky něco? Ne, určitě. Kámo, už mám na to nervy, přesně se naváže. Kámo, jak jste si všimli, tak Erik má na sobě muzikantský klobouček. Hudební. Tak tvůj. To znamená... Ticho, nejdeš slyšet. Já nemusím mluvit. Mohli jste si všimnout, je to hudební klobouček, to znamená, že my jsme na hudebním soustředění. Jsme... Tak kámo, já nevím, no. Tak každý to tady bereme jinak, hold, třeba. Jára si to vzal taky po svém. Hej, já jsem si to vzal tak, jak jsem to vzít měl, takže hodně v klidu. Já bych se chtěl zeptat, co já dělám na muzikantském soustředění. Ty tady čumíš a obkopuješ. Tak kámo, ty tady hraješ třeba Fifu 16. To je pravda. Já, no. A mlátím všechny v UFCčku. Jako mě moc ne. Co kecáš? Lžeš. Jako... Eriku včera si skoro brečel. Fakt si zahazoval, joystickem se zahazoval. Jste s ním, protože hraje Wimbledo, ne? Tenista. Tak někdo tady musí být reprezentant. Jo. Právě. Práža hraje tenis a Kuba tam dělá rozhodčího. Přesně tak. Yes. Takhle to je. No a jsme prostě na muzikantském soustředění, protože tady probíhají writing session, jsou tady s náma úžasný kluci, talentovaní muzikanti, zdravíme, textaři, zpěváci, kamarádi, je to prostě bomba. Je to bomba. Je to tak. A jsme tady mimochodem už třetí den a tři dny v kuse jenom nahráváme, točíme a skládáme. Takže máme nové věci pro vás, takže se těšte, co vyjde. Vyjde krásná věc tady s Kubou a s Erikem a se mnou, s mojí maličkostí, jak Erikem. Se říká, tlustou. Pohodě. A Jaroslav. Taky tady jsou úžasní kluci z Trocha klidu, který chci taky pozdravit. Skvělí muzikanti. Přesně. A mimochodem, koukněte na YouTube a koukněte se na jejich klipy, protože jsou to extrémní bomby a kluci mají za nás velkou budoucnost. Takže
Určitě uvidíme. Někdo z nich usral nahoře. Prej, já jsem nahoře. Prej, on si uprdná, on mluvil. No. Jaký máme témata? Máme. More. Tak pojďme do něj. My jsme v 7. minutě a začínáme tématama. Krásná práce. Hele, máme tady moderní technologie. A řekl to, řekne anglicky? Modern technology. Dobrý, děkuju. Wow, yeah. Není problém. Okay. Hele, takže... Počkej, já řekneš nejdřív všechny ty témata. Jo, všechny. Potom děkuju. Další témata tak je Andrew Tate. A tam je, že on říká, že žena má být otrok. Tak co si k tomu myslíme. Okay. A potom je tam online sázení. Problémy s online sázením. Kamu, ale řekl, že... Dal to. Ne, jsi dělal srandu samozřejmě. Ne, nedělal jsi. Nedělal to ani tam má napsaný. No, to nebyla ani trošku sranda, že se podíval na mě. Ale on to tam má napsaný, to není jako sranda, takže, že ne, nebudeme... Ne, ty jsi to tam napsaný. Takže já tady jsem jenom jakoby kvůli tomu, já, že ty potřebuješ probrat problémy zranu. Online Jakub, sázení. Jakub tady je závorce. Takže a potom ještě lidi, co prodávají placený typy a tak. Tak to je takže... čura. Hej, a takže on mi říkal, ať dneska neříkám sračky a dá tohle. To je tak, protože byste hned začali s mojí čepicí buze. A já začal, ty ne, že ty jdeš do mě bomby. On dokonce řekl, že není ohavná, a mimochodem voní to jako sině. Co voní? Jo, dýňa svaří voní. Večeři. Dýňa z kuchtí. Dýňa svaří. No a potom máme na Hero kluby, naše story z klubů obecně. Takže čím začnem? Já bych začal tím prvním tématem. Moderní technologie. Ano. No, možná, když jsi to přečetl jako první, tak je to první téma. Se, možná takže začít. Ještě jednou název tématu, pojď! Moderní technologie. OK, a jakože v jakém slova smyslu? Je tam jakože automatizovaný práce, roboti, odposlouchávání telefonů, už jsme měli minule, ale vy jste tady nebyli. Hele, můžu začít? Pojď. Tyve, tak moderní technologie, já nevím, já se s tím strašně těžce zžívám, protože já jsem zrovna takový týpek, který je rád, že umí používat telefon. A tak jsi malokrát podle mě. To je můj problém. Jo? Takže buď hodně v klidu, kamarád. Si rozhočí, ale mě neusměrňuj. A zažil jsem si i v práci, když jsem dělal normálně manuálně, když jsem dělal ve fabrice, jak se tam nahrazovali ty stroje, jakoby ty lidi. A to bylo jako fakt Jak se tam nahrazovali ty stroje, ty lidi? No jasně. Že lidi ne, nahrazovali špatně. Stroje? Ne, stroje nahrazovali tak lidi. Tak to normálně, a ti rozumějí ty lidi. Promiňte. Ty lidi potřebují rozumět těm tématům. Já musím říct, já jsem hrozně nervózní z Kuby. Ale já taky. Ale v pohodě, fakt jsem z něj nervózní. Já si nedělám. On si vzal ještě můj dres rozhodčího. To je jak blázen a furt nás tady usměrňuje. Právě. No, ale chtěl jsem říct, že každopádně, když jsem pracoval ještě normálně ve fabrice, tak ty stroje prostě nahrazovaly ty lidi. A ty lidi dostávali prostě... Výpovědi, víš co, a přicházeli o práci, což jako není úplně v pohodě, si myslím. A jako já myslím, že můžeme být i rádi za to, když nějakou práci máme, nenahradí nás jak ve vratných lahvích, že jo? Všichni si pamatujeme. Zdeňka Svěráka. Zdenku, zdravím tě. Kamarád, ne? Žije? Jo. Takže za mě, jako já to moc nemám, no, rád ty automatizace takový. Ale zase na druhou stranu, výhody moderní technologie, třeba konkrétně v našem případě na dnešním hudebním soustředění. Mohli jsme si v podstatě vzít jenom pár píčů a díky nim můžeme skládat písničky na místě a dělat si nějaký třeba už lepší verze, pracovat na tom zvuku a tak dále. No tak to je pravda, když si vemeš jakoby... Před 50 lety. No ani ne 20, kámo, 20 let zpátky byly takový studio. Pulty. Ani ne 20, možná 10, kámo, byly obrovský pulty. 20. Je to tam vidět? 20? Nebo tam jo. Není vidět studio? No, tak tady tak vidíte tohle... vlastně, co my potřebujeme k nahrávání, to je všechno. Jo. A že jo, a dříve prostě byly obrovský pulty, když se podíváte na nějaký starší filmy, jako bylo třeba Straight Outta Compton. Tak vás to nebude bavit. Tak z toho chcípnete za první. A za druhý, vole, tam uvidíte ty obrovský sety, vole, jako jak se nahrávalo dříve. No tady je taky nutno podotknout to, že vy děláte třeba muziku, kde
se dá využít studio i na komplet hudbu, jako na celý balíček, ale my tady máme i muzikanty, že jo? Takže tady nenahráváme jenom stylem, že si to klikáme, ale máme tady jako real prostě jako... Hudební soustředění. Real hudebníky, který nám tady jdou opravdu jako saxofon, se nám tady nahrával kytary. Jaký bombe. Něco na klávesi se zkoušelo, takže to je super jako. To máš pravdu, jako. A třeba ještě k těm moderním technologiím za sebe říkám, že kdyby neexistovaly Google Maps, tak já bych nebyl schopný prostě dojet jinam. Než kámo, to je mega. Hele, to jsem se zrovna bavil s Prážou. To teď, když mega. Jsme jeli autě, tak před námi byla bouračka jako prase a my jsme si říkali, co budeme dělat, ne? Zastavil nám kamionák, ne? Tam vedle nás a prý, chlapi, tyhle, tam je smrťák, ty. A my bude, ty fuck, jo, hej, víš, bude v p***. Toho ne, mi to bylo líto, samozřejmě. Ty to budete muset zpátky, to budete muset na Lovosice a potom tamhle, jo. A my bude, ty vole, to je frajer, děkujeme moc, jste fakt dobrý. Hej, a teď jsme jeli pryč a já říkám Brážovi, to je frajer, co? On, ty, jo, úplně, hej, ten zná. Hej, jsme si říkali, a on prej, ty vole, jak on zná všechny ty silnice, ne? Já říkám, kámo, tak to je, jak ty, když děláš YouTube, tak znáš všechny věci o YouTube, že jo? On, vole, prostě ty silnice zná, že jo? Lidi jezdí každý den a on, ty vole, to je ono. Hej, a tady to, co on mi řekl, tak to bylo tak na hodinu na tři čtvrtě. Já jsem se tam dal Waze p*** a udělal mi to 20 minut třeba. Jo. Jsme ujeli třeba 100 metrů a zloučili jsme doprava, protože jsme jeli jenom dál. A vůbec jsme ho neposlechli, jeli jsme podle Waze a byli jsme tam hodinu a půl dřív a pak jsme si říkali, to je d***. Znovu smáli, ne? A tak kámo zase, víš co, on třeba myslel cesty jako pro nákladňáky, že jo? Akorát, my jsme nejeli nákladňáky. Jo, tak my jsme jeli morem malým fiestou. A tak třeba neviděl vaše auto, ne? Nebo viděl? Tak jako přišel k našemu okýnku. Třeba myslel jste, já když bych tě viděl v té čepici, tak si jaký myslím, že řídíš nákladňák, more? Že hnědá. Jak vůbec, Práže je ten, hej, víš, jo? Sylvester Stallone v tom filmu, more, jak tam hraje ty páky. Jak se jmenuje? Na plný plyn. A on se jmenuje Lincoln Hawk. Ne, kámo, ale zpátky tady k těm věcem. No. Já si pamatuju do té, když jsem jel třeba poprvý životě do Itálie. To mi bylo třeba 7-8 let a děda prostě vytáhnul takovou tu mapu, píču, kterou ty vytáhneš vole. Přes celou tu kapotu. Zastavíš na té pumpě, dáš ji takhle na tu kapotu, tu mapu a jedeš podle té mapy. Kámo, umíš si představit naší generaci, že by jezdila podle mapy? No, my jsme podle toho jeli třeba do Itálie s mamkou, to bylo absolutně šílený. Teď já jsem taky řekl, do Itálie, kámo. Nemohl si říct, jenom... Nemohl si říct, jenom... Já třeba neposlouchá právě. Jo, nemůžeš... Ne, můžeš trošičku vnímat. Já vnímám, nemůžeš. Dneska. Ale to vlastně, co říkám, i s tím Prážou, jak jsme jeli, tak jsem mu vyprávěl příběh, že jsem měl kamaráda v Anglii a ten byl 14 let armádě, byl prostě v Iráku, v Kosovu, všechny tady ty vole štace a byl to Angličan a on jezdil jenom podle mapy, kámo. On nejezdil vůbec podle navigace, vůbec. Hele, jsme někam jeli a on říká, no teď tady bude tady ta street a já si koukám, měl úplně pravdu, víš, fakt to měl najetý jako svině, že on prostě se podíval do té mapy, OK, jedeme po třeba 57, potom zabočíme tam a tam, ty bomby. Když to děláš celý život, tak jako asi OK, no. No. Já jsem to řekl, že jo? Ty jsi to řekl. Taky mi to tak přijde, že jsem to řekl. Já, taky pocit, že tady Praže... Můžeš prosím tě přestat opakovat to, co říkáme my. Nejsem dneska vůbec vysvíků. Jsem dost nervózní. Ty se převlíc, máš převlek. Já jsem ready na tenis, nebyl jsem vůbec ready na podcast. Že tak? Ty máš názor jaký na... Hele, já mám rád moderní technologie nejvíc, kde mě dělají největší radost, tak jsou v obchodech. Dej konkrétní příklad, prosím. No, konkrétní příklad. Jako rychlo pokladný. Yes. Kámo, to je Práža, nejvíc vynález. Jak už všichni ví, tak Práža nerad mluví s lidma a s nejvíc s prodavačema. Oni to jsou asi jeho podúroveň. Já nevím, že jim tohle dělat. Tak jak to vysvětlíš? Ne, tak já nebudu sklidňovat, když nevím názor, ještě si potřebuji sám udělat. Takže ty jsi na jeho straně. Tak pojď sem na něčí straně. Tak mu vysvětli, proč jsou pro tebe prodavači pod úroveň. Hej, budete to tvrdí. Okej. Ne, nikdo už pod žádnou úroveň není, ale je pro mě lepší jít, protože já jsem prostě hrozně nervózní, když jdu na tu pokladnu a oni jsou hrozně rychlí. A já to vůbec nestíhám, že oni už upadají celý nákup a já mám teprve jednu věc v tašce. A já potřebuji pohodičku, víš, já se nechci stresovat ve svém životě. Takže já zajdu na tu pokladnu, jsem tam pěkně 15 minut, naklikám si to tam pohodička a jdu domů krásně spokojený, usměvavý život. Ale takhle, když jdeš na pokladnu a oni ti tam házejí bum, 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 tak jsi zbytečně ve stresu prostě. To tě dokáže vystresovat takováhle věc. Jo, protože už hned jde další a už pláť, hej, a úplně tam máš ranec věcí. Třeba, a, prostě jo, nechceš to, a nechceš to tam zdržovat, že tam budeš a už tam 6 lidí bude a ty teprve to budeš sbírat. Kamo, tak já nevím,
Co chodíš jako nakupovat všechno? Prostě jídlo. Že nestí... obědný košík. A že nestíháš ne, jako... Kámo, to máš jako... Košík je být. Jako chápu, chápu třeba, no, kdyby jo. Tohle řekla, jakoby mám třeba od rodiny, jo, že, vole, která by měla plný košík, jakoby, ale tak kolik ty si to jako nakoupíš, když jdeš? Kámo, tak prostě... Že to nestihneš dávat do tašky ani. Tak já nejsem moc závodník. To není, že bych toho koupil hodně, spíš jenom mám rád svoji pohodu, nepospíchá. No a tak jako na jednu stranu to chápu. Jako. Já nechci pospíchat, jako ne, úplně mi to jako nevadí. No. Jako jste, co máme jako další? Jako lepší verze, než kdyby ti vadili lidi. Jako, no. To ne. Dobře. No jako, tak jako ne jako takhle. Jako, ale záleží tak jako jak kde, jak v čem, že jo. Když je moc cizích lidí, tak to nemám rád. Je upřímný, ale tak je upřímný. Je to tak. No hele, a co si myslíte ještě o tom, že by třeba nějak, kdyby naprogramovali robota, ještě teoreticky to slovo? Naprogramovali robota, okay. Tak by mohl prostě upravovat třeba i vaši hudbu, že jo? To mě teďka napadlo. Ještě by mohl? No mohl by upravovat vaši hudbu. Jako víš, že teďka pošleš někomu na master a teoreticky jde s něho robota, tak ten to může upravit úplně dokonale, že jo? No... Podle mě dokonalost tam není potřeba, jako v té muzice. Já si právě, přesně to, co ty říkáš, že... já si myslím, že to, co jako udělá ten člověk, tak je tisíckrát lepší, než by udělal stroj. No, tak... Emoce mě... neojebeš. Přesně, emoce neojebeš. Tak jako... to si řekl úplně výborně. Děkuju, kluci. Já jsem to chtěl říct taky, jako no, ale... Tak řekl to první. Já jsem řekl, tak mu vlez do prdě, celou hlavu mu tam dej, hej. Hej! Jak dělá, že si nastává, prej. No, víš, kámo, jakože tam musí být trošku tý surovosti, má, nevím, jako a... Surový syrovosti. No hele, surový syrovosti, ale jiná věc, jo. Hele, co si myslíte o tom, že jsou normálně vytvořený, dejme tomu, je to muzikant nebo influencer a jsou, jakoby je to jenom 3D, ta postava reálně neexistuje. Ale jsou to ve světě normálně, chodí lidi na jejich koncerty a vyprodávají haly v Japonsku, nebo obecně v Ázii se to hodně děje. Tak to jsem v životě neslyšel. Ne, jo. Jakože uměle vytvořená prostě inteligence, no jasný, jakoby prostě... která funguje prostě jako interpret prostě, nebo jako koncert... influencer. A ten koncert proběhne jako 3D. 3D. Jo, prostě že je tam hologramy. Jo, přesně hologramy. A ten interpret má normálně i nějaký jakoby svůj život na sociálních sítích, jo. Jakože můžu sledovat, co dělá a tak. Hele, nevím, jak úplně to přesně, ona mi to říkala ségra o tomhle. To dává smysl, že to mi přijde třeba v pohodě. Jo, to je bomba, jak běž. Hej, Nikito, ty se neozívej a hraj PlayStation 5. Jo, co se třeba. Tak jsem dej triko. Ne, asi. Jsem dej triko. Jsem dej boty. Pozváš Ameriku. Zvrde. Takže byste nešli na koncert vytvořený. Já ale se stejně taká tělová barva, že by to nešlo. To by právě byl nej. No, dobrý. No, šel bys tam nebo ne? Jo. Jo? Kam? Šli byste jakoby na koncert? Na koncert. Ne. Já rozhodně ne. Já taky nevím, to je divný právě. Nebyli jste divný všichni tři, ne. A zase kámo na jednu stranu to, že to přijde divný jako mě, neznamená jako, že... To musí přijít divný Erikovi třeba. Že těm Japoncům to nepřeju? Jako. Jako komu? Jako těm hologramu to nepřeješ? Ne, jako že těm lidem jakoby přeju, ať si jim to dělá potěšení, tak ať se tam jdou jako. Jo, takhle. Víš, jako, ale že já osobně bych to jako nedal, kámo. Jo, chápu. A neodsuzuju, takhle jsem chtěl říct. No, jasný. OK. Ale druhý, co tam máme, tak je ten Andrew Tate. Jak? Andrew Tate. To je takový ten týpek na TikToku, co je hrozně známý, nebo je známý hrozně na TikToku, ale on je známý jinak, víš? Kámo, nejde o tom vůbec nic nevíš. Počkej, a čím je známý? No. On dává přece ty nejvíc jako krutý a kontroverzní výroky, yes. Že jo? A mohl bys říct nějaký. No, řekni nějaký třeba, no, který tě upoutal. Tak třeba dává to, že hrozně jako miluje ženský, že ví o nich, že mají přivést na svět lásku. To že... říká tohle, jo. Ukážu ti video? Jo. Sleduj. Ty to nemusíš ukázat. To neukazuje. Ne, ale prostě říká tady to a pak třeba říká, že nevím, že za ženskou vždycky platí účet a tak dále. A jo, nebo říká to, že pokud miluješ frajerku a podvedeš jí, ale vrátíš se za svoji frajerku, tak to není podvádění. Mm-hmm. Ale v momentě, kdy tvoje frajerka jenom promluví s někým jiným, tak to už je podvádění. Takže já to mám jako ne, ty já vím, od co dám. Nepodíval ses na to teďka předtím. More. Jsem neměl čas. Já jsem tady na hudebním soustředění. Ty kokos, tak tady. Zmrdi. No hele, a on právě říkal, ten Andrew Tate. On znám, to je týpek. Kámo, a co dělá? No a čím se živí? To by mě zajímalo, že ty seš největší odborník. Fighter, vole. Fighter je, jo.
A kolik už měl zápasů? On nehrál v Let's Dance. Šmejde, říkal jsi mi to. Jo, to je Channing Tatum. Aha, takže on se živí fajtování. Ne, to jsem řekl jako jen tak. Jasně, to byl takový vtípek. Nevím. Ty to nevíš. Nevím, čím se živí. Dobrý, budu všechno říkat já, proč se neptáš? Jsme tady ve čtyřech a povídáme jasně, se jenom my dva. Jasně, takže podle tebe fighter. Ne, já jsem ne, točí, to jsem to byla sranda jenom. Jo. Ale myslím si, že bychom měli mluvit všichni, že tohle ten podcast není jenom o mě a o tobě, Lukáš. Ale ty já bych měl, ty jsi největší Lukáš. Odborník na Andrew a Tata, takže se ptám Luky tebe. Luky ne. Já mám... Co je zajímavý. No, hele, tak počkej, čím se živí? Motivátor, ne? Jo. No. A třeba i fighter, já nevím. Fighter nevím, on bojuje s nepřízní. Nebo jako boxuje, ale neměl zápas, ne? Ale... Fighter s nepřízní. Jo? Hele, já... No, co jsem říkal? Cože? A jaký má skóre? Tak najdi, profesionální kickboxer. Hele... Rácho, vím ne asi. Já dobře, dobře, pojďme řešit něco o něm teda, co chceš řešit. Jo, co jsi chtěl řešit? No, hele, on řekl jako výrok, to mě poslala Kristýna Horvátová, zdravíme na Hero. Hero, Hero? Čau, yes. Kiki. Čau, Kiki. A ahoj, Kétínko. Ona napsala... Co? 19-2. No. Píčo, jaký fighter, nevíte nic o světě fighterů. Já tím žiju. Mluví s kým zápase, já tím žiju. Já tím žiju. On byl na tom kempu v UFC. Já taky bojuji v Polsku. No, hele, ona tam napsala, že jí zajímá názor na to, co řekl Andrew Tate, žena má být otrokem muže. Žena má být otrokem muže. Co si o tom myslíte? Jaro, no. Řekneš nám k tomu něco, Tate? OK. Zrovna, ale děláš tady to. Ale já si myslím, že určitě žena nemá být otrokem muže. Myslím si, že... V partnerství by mělo být rozdělený jakoby na půl nějakým způsobem, měli by si lidi pomáhat a měli by hlavně používat kompromis v tom vztahu, že jo? Takže to je moje odpověď, děkuju. A co ty, Kuby? Hej, můžete mi kurva říct, proč se smějete? Já nevím, kámo, tak... Já jsem se smál, že oni dva se smál. Ne, tak ty jsi taky já debil, jsem se čo? Smál, že on se smál. Tak ty jsi se smál dřív, jak já jsem se začal smál. A ty jsi se smál, proč? Já jsem se smál, že mi to přišlo hezký. Díky. Tak je. Tak pojď, Kuby, můžeš. Tak ty jako jeden z nejromantičtějších zpěváků a ty jsi člověk s jednou z nejromantičtějších duší, co já znám. Takže mě zajímá tvoje odpověď. Mě pojď. Taky. No moje odpověď je úplně jasná, jako to nebude žádný překvapení. Prostě tak, jak to vyhovuje tý babi, jako jsou prostě různý druhy holek, že jo, jsou holky, co mají rádi svou kariéru, tak ti toho doma hold moc neudělej, ale zase budou mít třeba na tebe víc času, nevím, nebo že si 50. Rozdělí. Ne, tak rozdělíte si, vidíš, už úplně je ta agrese v něm, ne? A proč to táte mě, já nechci být mezi váma, vy jste nejlepší kámoši. Jo, dobrý. Ne, kámo, myslím to tak, že prostě buď to je holčina, který to samotný nevadí, že si jako myslí, že to je její náplň práce, že hele, přijdeš domů, budeš mít uvaříno, naklizeno, dělám to ráda. Jo. Jo, já třeba mám osobní zkušenosti s tím, že jsem měl jednu frajerku, která třeba absolutně jakoby nenávidí chlapa, který doma musí něco udělat, že jí to přijde jako odporný. Přijde jí to odporný, že ona... Nikito, ty skurvený idiot. Dobrý, tak já tady nemusím vůbec nic říkat. No. To bylo hodně přehnaný. Špíno jedna. Idiotský. Nepřeháníte to? Žabí koště. Hej. Ještě to talentovaný mladý. Ale vyrušil tebe. Jo. Jo. Jdeme drku jak lesní roh, ty ty byrokratická m***. Ok, můžu to domluvit. Pojď. Žaude. Jo, tak... Promiň, já jsem to musel říct. Ne. Kubo, pokračuj, prosím. Tak chápete mě, ne? Jako víte, no. Co myslím. Tak jsou co baby pro... Ty. Vyhůj si hlavu moje, úplně. Vyhůj si hlavu. Já si ho nevím. Ej, víš jak? Prostě jsou baby takové... Jak mám vědět, jak vole? Kámo, když jsem tady o tom mluvil teď půl hodiny. Já jsem říkal to, že jsou... Co jsi říkal? Že jsou různý druhy ženských... Jo. Že prostě nějaká ženská... To jsem byl. U čeho? To, že to říkal. Tak jsem naposledy. No. Nějaká ženská je...
prostě to má ráda, když je doma, může uklízet, může vařit, víš, jako, ale pak jsou baby, kterým prostě to nevoní, jako. A že to třeba uráží, víš co, jako, ale tak zas kámo, když se do píči milujete, no, tak si tady ty věci dokážete vyřešit, ne? Nějak, jo, to máš jako. Kompromis. No. No, jako, víš, ale rozhodně jako nikdy v životě bych jako nechtěl žít tak, jako, že je něco jasně jako striktně daný a prostě přesto nejde vlak. Jako. No jasný, ne, ale každý z nás by byl asi nastavený, kdyby frajerka byla doma, ty si přišel prostě třeba po 5 hodinách, když si dělal něco, třeba práci nebo něco, nahrával cokoliv, přijdeš domů a je bordel jako prase a ona leží. No a tak kámo, to už jsi debil, že si takovou frajerku přivedeš domů, chápeš? Ale ne, já dávám... Ale jako je to tak, ne? Jako, já dávám příklad, jakoby, to, většinou... víš, že to by se nikomu jakoby nelíbilo, že? No nelíbilo, že jo, no. Ale tak to už většinou musíš poznat. Taková baba nestojí za to ani, aby s tebou žila, jako ve výsledku. Mm-hmm. Amen. To samý, ale to může být opačně, že jo? Může být vole frajerka, může být v práci celý den a může jít tam ležet frajer na gauči a žrát bramburky a hrát fifu svetovaný. Připomíná ti to něco? Čus. Tobi! Já vůbec jen sám říct. To neříkej nic. Já ti říkat tady nebudu. Počkám, až si Kuba sedne a bude pokračovat. No tak ty tam máš ty třetí téma, to dej. Kdo mu se dostane na klidu? No tomu se v klidu nedostane. Kámo, to zase na mě. Kuj, co ty po mně jedeš, kámo? Vždyť jsme bývali nejlepší kámoši. My jsme byli nejlepší kámoši. Byli jsme, než potkal tebe, more. Co? Jo, kámo, úplně zvlčel, Praze. Já jsem přesně věděl, že tady to skočí do tyhle. Vy jste byli, já jsem úplně zvlčel, more. Ahoj, úplně... hodně změnila. Zlatej kuk ze Sokolova, vole, srdce na dlaně, hej. Za mnou jezdil do Liberce, od týru, kámo, on neviděl už. Jako já, když jsem ho viděl, tehdy v Sokolově, jak byl úplně jiný. Ty jsi mě v Sokolově neviděl. To nevadí, ale mohl jsem tě vidět. Tak Erik odešel. Nejasně, že já nemám žádlivý ženský, já mám žádlivý nejlepší kámoše. A to je hrozně, jako, to je píč, vlastně. Ty píč, no. Víte, jak je z toho špatný. No. Tak asi jdeme na další téma, ne? Nejlepším kámošům došla řeč, nebo? Zlatý kluci ze Sokolova z Liberce. Ty krása. Neznám se sladký zájem to. Hele, Kuba mi aspoň, jako, když už jsme teda u toho a jsi takhle jako přízněj na nás, jo. Tak Kuba mi aspoň neřekl, dej to na YouTube, uvidíš, co se stane. Jo, Kuba mi zavolal a řekl, brácho, hrozný talent, chtěl bych tě poznat. Jako tohle se stalo jenom. Je fakt, že já jsem tě vlastně nepomohl dostat do labelu, nenahrávám ti všechno, nestarám se o tebe, neubytoval jsem tě u sebe. A to je ten rozdíl, tohle třeba já bych si nikdy žil čem řekl. Já vím, ale... Já ti nebudu připomínat, co jsem pro tebe udělal. Ty to musíš žijet sám, jestli jsme nepří kámoši. A je fakt, že já jsem to udělal pro tebe tolik, že si většinu zapomněl. Chápu, těch věcí bylo tolik. Já. Ale chápu, že zlatý srdce má tady pan Ještět. Pan Hračan se tady rozvolnil. Pan Libeň. Pan, ty krávo. Dobrý, pojďte další téma. No ty, jako co, otroci. Doufám, že to byla jenom sranda, kluci. Jasně, že jo. To je jasný. Jdem? Eriku, jsi schopný. Já jsem. Dík, Dýňas. Pardon, já jsem se nechal trošku... Jedno, prosím. To je nejvíc retardovaný podcast. Kámo, jsme cidny na hudebním soustředění. Nejsem vůbec vidět, přes ten nanuk, kámo. Ne, vůbec, podle mě ten přes ten nanuk nejsem vidět, kámo. Oh, jo, ty vole. Dost, Prážo. No tak máš ty super mluv, zkoum, jsi na řadě to řekni, co chceš, jak to máš. Kámo, a ty se třeba nevyjádřil vůbec tomu. No, protože jdeme po pořadě takhle, ale on furt odchází, čo dává si na nuky, tancuje tady, všechno. Co chceš, řekni to už. Co je? Máme obrovskou super schopnost. Hej. Hej.
ale oni to nechápou. Zatím já to myslím. Já tak to myslím. Hele, tady ten příběh je z toho, že ty to nevíš, my jsme ty král, tak tady se ti uvěci, Joši. Zavři drž. To je hrozný. No ty já, máš. Jo, tak nic. Nechni. Kámo. Hele, byli jsme, je to taková story, že byli jsme natáčet klip s Honzou Bendíkem. A on si chtěl koupit nějaký věci, takže jsme šli do obchodu, šli jsme nakupovat. A on si vzal tady to. A my na něj, tyva, to je jako převlek, tyva, ty jsi jak super hrdina, ne? A on úplně tomu začal prostě věřit na chvíli. Prostě z toho nebyl jako... Jak to nekoupil jinak, ale nejde tam ani 1% věci. No, to je jedno, koupil si tady to a my na něj potom, ty jsi jako super hrdina, ne? Prostě, že má převlek, to je celý. A pak jsme jeli právě tam a tam byli fanoušci, ne? Prostě a teď... jsme šli, a já nevím, jestli já nebo ty, oni ho někdo, hej, Práďo, můžu s toho vyfotit? Tam byli, ty p***tě poznali. A on, já to nechápu. A tak je právě, a potom mi na něj prostě, když jsme byli trošičku to, byli jsme zkouřený jako prase. Tak, no, nevěděl jsem jak. Tak říkáme, a jakou ty vlastně máš super schopnost? A vymýšleli jsme moje, ne? Tak úplně p***. Ne, Wimbledo, ona, hovna prostě. Super schopnost Wimbledo. A my na něj, ty vole, jakou máš vlastně, Erik mu říká, jakou ty máš vlastně schopnost? A on byl tak ticho a říká, obrovskou. To je celý, co nám řekl. A tomu se teďka Erik... Ale už se to musí jít třeba měsíc, jo? No, dobrý. Já si už to je dlouhý, jo? Já to budu smát do konce života. Yes. Takže jenom, abyste věděli, o čem jsme se bavili, protože vy vždycky nevíte ty kontexty. Background story. Tak super. Jo, tak ty ten názor na toho Tejta, na tu otrokyni doma, co má. Ej, počkej, co jsme vůbec řešili teďka? No toho, tu otrokyni. Jako trošku to ujel. No kam, jak jsme se vůbec, co to jsme se děje, každý podcast. Kamo, řešili jsme, vole, názor na to, že řekl, že žena by měla být otrok. No a ty jsi to furt neodpověděl. Jedem takhle. Jsi začal strašně řechtat. Jako. Jo. Pardon. Ty p***, jak to bude odpověď, to se nahodil. Já si myslím, že to je p***. Ženská by neměla být otrok. Jo, dobře. Hezky. Tak odpověď, jak potřebuješ, no pojď. Ne, řekni, vyjádři se. To bylo vše? No tak jako... Ok, dobrý. A tak jo. Děkuji, že no tak jako... No, hele, já bych řekl takový joke, ale nemůžu. To dej, ne. Taky to drž hlubu. Se vystřihne. Ne, nic se stříhat nebude. To, co jste říct, nemůžu, to neříkej. Děkuji, to se vystřihne. A já to nevystřihnu, takže jestli něco řekneš, tak... A co chce říct? Nevím, něco chce říct. Nevím, jaký. No ne, to nemůžu, by tě urazilo. Mně jo. Dej, to pojď! A to neříká, to ne. Tak si pamatujte si tuhle situaci a když to skončí, tak vám to povím, jestli by to bylo vtipný. Tak můžem, no. To zapomenem. No dobrý, no. Lidi budou nasraný. Jako budou. No tak já to neřeknu. Natáčíme. To? Natáčíme. To jde vidět, jak si mrkáš. Jakože, když mrkáš, tak to jde vidět. A když na to upozorníme, jak to jde vidět, to takhle. Tak to sedí kroutí nos. Dobrý, tak já to neřeknu. Yes. Tak kluci, no. Pojďte ale jako pokračovat, jsme tady pro lidi. Jsme tady pro lidi a máme 36. minutu, krása. Hele, poslední, co tady je, tak je online
Ne, ještě jsem se chtěl zeptat na tohle. Hele, byli byste s typkou, který vy byste museli doma uklízet a ona by neuklízala, ale vůbec. Jakože vůbec by neuklízala. Jo. Kámo, a hlavně ty se jako ještě nevyjádřil k tomu tématu předešlým. Jo. To je první věc. Jo. Vyjádřím se. Je to píč. Jakože nikdo nemá být nikoho otrokem, ani týpek typky, ani holka nemá být otrok. A co když holka, ale chce být otrokyně? No tak ať si najde někoho, kdo chce být otrokyně. Jo. Já jí být nechci. To tatuma, ne? Jak jsme. Co? Tatuma. Andrew Tate. Tate. No tak třeba jeho, ale ne, podle mě je to prostě blbost. V momentě, kdy to člověk chce, tak ať se najde někoho, kdo to chce, ale nikdo by neměl být otrok nedobrovolně. Souhlasím. Ano. No a teďka, byli byste s typkou, která by prostě vydělávala jakoby ranec, ale odmítala by uklízet zásadně, ano. A zakázovala by i kupovat uklízečku nebo platit, takže byste museli, jo, uklízet konkrétně vy. Jo. Byli byste s touhle typkou nebo ne? Ano. Byl, jo? Já? Kámo, to je úplně zuhulený, ten frajer, já to nevím. Kámo, podle mě ani neví, na co odpovídá. Jo? Jo? Ano? Ano. Jo? Ano a chci to. Jo. Jo. Prosím, úplně celý. Jo. Jo, stop. Jo. Jsem nás poblou, vykávám, sorry. Ne, sranda. Proč bych s ní byl? No. Protože kdybych věděl, že uklízí fakt na píč, tak abych nežil prostě ve špíně a věděl bych, že ve všem ostatně mi byla skvělá, tak bych radši uklízel já, protože mě třeba jakoby uklízení baví. Hmm. Nebo píč, nebaví mě to, ale vím, že to umím. Ale dělal bys to celý život. Ona by ani jednou se svůj život neuklidila. Jo, nic. Věděl, a dělala by bordel, kámo, ještě. Jo. A třeba snědla by jídlo a nechala by ho tam. A zahodila jako nebudu... za gauč a schovala třeba pod polštáře. Yes. Rozmazávala máslo pod polštáře. A něco ti to připomíná? Kámo, tak co o to mě jde? Hej, dobře. Já, ano. Co se stalo? I believe I can fly. Nic nebylo. A co? Jsem nekoukal, ne? O co se dělo? Co jsi to se mnou? Já jsem neviděl tvoji ruku. Je, že jsi koukal se na Kubu, ne? No, asi jo. Kámo, že to tady zase. Dýňa, zde je ten citron. Ne, fakt, kámo, ten citron. Já už nemám ani vodu. Já nemám ani vodu. Co jsme suchánku, dámy a pánové, ne? Přivítejte Dýňase. Dýňase, den. Pojď. Pojď. Dýňas, čego? Ahoj. Dobrý, vem tu plnou jenom. Vem tu plnou a vypij a dojdeš prázdno. Hej, kdyby tu plnou dal jenom tobě, tak ne. Dýňej, ale on, čo víš, čo už se zesmál? Jak mohli. Koukal si do toho, jak do zrcadla, debile. Já se mnou napím, že jsem se zvážil. Díaz. Nemáš prosím tě nějaký hadr? Hadr? Hadr. Hadr. Nemáš prosím tě nějaký hadr? Hadr. Oh! Zadíňa se! Hej, zadíňa se! Kurva! Kamu, já jsem úplně zlitej, vy idioti. Ne, já taky jako hovado. Ta voda mě úplně sundala, nemůžu se na něj bát. Hej, Dýňas, a ty jako... Ty ten citron nemáčkáš dovnitř, jako. Jakože on pustí šťávu sám, jo. On se vylohuje. Vyholuje. Hej, tak tohle... To se vyholuje! Kurva, to smazá ty témata! Můžete se stát píči ze stěna! Ha, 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 ha.
to je to normální, pičo. Nevím, Eriky má. Ty vole, upřete ten stůl. Ty já mu pomohli to. Kámo, pičo. Škoda fotky, kůl. Musíš škoda ty fotky. Tak jim nedávej už asi do prostřed zpátky. Už nedávej do té vody. No. Drží. Kámo, a tohle to není normální, ne? Hej, nedáme storíčko, jestli někdo ne to. Dej, to. Dej ty rád uklízíš přece. Ale... Pojďme změnit ten. Hele, jde ta utěrka, tady to musíme dát trošičku do toho, prosím. Pojďte dotočit. Jsi krávo. A už nepíte. Ne. Ale kámo, já jsem se napil, ne že jsem chtěl jako se smát do pití, ale já jsem se zakašlal a chtěl jsem to přepít. No. Já nemůžu za to, že jsem... Pardonek. Že jsem se chtěl do toho jako... Já vědí, a my ti to nevyčítáme. Ne, tak mi přišlo od tebe takový sobecký tady to. A co nic neudělal. Já jsem vůbec nic neudělal. Říkal, že tak nepijte, když se spějete. Jo, aha, to by si to takhle vydal do paměti. A to bylo spíš jako, že to, v pohodě. Tej, tak co bylo tohle to teďka za konverzace? To bylo dost divný. No, ty... No a co jsme zase řešili? No, teď už, já nevím, ale už bych přišel na to poslední téma, což je online sázení. Ne. Online sázení? Jo. Tak pojďte... Nebo takhle, hele, je to online sázení. Online, to je online gambling. Taky, hele, ale zároveň i online sázkový poradenství. O tom něco víme. Pojďme první to sázkový poradenství. První sázkový poradenství, ano. OK. Znáte nějaký, víte, jako viděli jste někde sázkový poradenství? Kamo, já vůbec nesázím, takže já absolutně nevím. Já jsem dříve taky jsem sázel, dříve, vole, když jsem byl mladší na fotbal, ale nikdy jsem se od nikoho nenechal radit, nevím, jak to funguje, nevím. Já jenom na oktagon. Co to? Jo. Já jenom oktagon sázím. Jo. Takže, no, takže nám k tomu řekněte něco víc, ty o tom víš něco víc? No, hele, ty online sázení, jakoby jo, nebo takhle, spíš ty firmy, které jako doporučují ty typy. Tak to ranec, protože těch je plný Instagram, že jo, a prostě 99% jsou skemy. Takže to nefunguje. Ne, jako. Hele, já neříkám, že nic nefunguje, ale 99,9% A to znamená, a počkej, aby jsme to přiblížili i divákům, no. To znamená, že oni ti radí, co máš dát za zápasy. Je to tak? Jo. Oni ti prostě řeknou, hraje Liberec s Pardubicema, vsaď, že Pardubice vyhrajou 4-0. OK. Třeba. No, tam je to spíš o tom, že ty kurzy samozřejmě nejsou tak velký, ale jsou to většinou jistoty a oni tě samozřejmě nabádají k tomu, aby si sadil spíš za větší peníze a máš tam jakoby jistotu větší. Jako, chápu. Jo, že oni tě, nevyděláš tolik. Oni tě lákají na nějakou jejich procentuální úspěšnost, jo. Kterou mají prostě v rámci těch tiketů prostě. A samozřejmě, jak říkal Práža, tak strašně moc jako velký počet jsou skemy prostě. Jako. Aha. Ale fakt drtivý, jakoby, no. A to jde jako, že oni nějak třeba ti řeknou, hele, normálně ten kurz má třeba 2,20 a oni ti řeknou, ten kurz je 1,70 třeba. Ne, nebo ne, jak, to, ne, jako, to, ne, to ne, to ne. Jak to myslíte skemy, jako? Spíš je to tak, že prostě oni si vedou nějakou statistiku svých typů. No. A tu vidíš na webu. Jenomže ta není reálná, protože oni prostě... Nemají tolik úspěchu prostě. Jasně. A oni nějaký typy se jim třeba nepovedly a oni je tam... Už tomu rozumím. Takže to vypadá, že je to hrozně úspěšný, že můžeš odejít z práce a začít se živit tím. Nedělejte to, nebuďte dementi. A spoustu influencerů tohle propaguje. Každý influencer, který to propaguje, je mrtvý a ojebává lidi. Skoro by si vyzval na zápas. Oh, no, pojď. No, Jakube, mám tam... Já, kámo, jako souhlasím s tebou hodně, hlavně to jako lidi, no, rozhodně bych tomu nenabádal, ale třeba ve spojitosti třeba s Carfou, Free Premium Bet, což jsou je? To klučinové, myslím, že Děčínsko nebo něco takového prostě ze severu. Tak, Carfa, kámo, je ta společnost. Ne, Carfa je týpek, Carfa je, vole... Nějaký týpek na TikToku jsem... Jo, hlavně to je klučina, co dělal influencering už strašně dozadu dlouho byl si, je krutej, teďka má takový comeback, ale jako ne comeback chtěný, je to prostě takový, jakože je přirozený. A mě ten týpek strašně baví, jako je vtipný. A on právě s Felákem dělají právě taky, dělají to, myslím si, že se to jmenuje Free Premium Bet. A ty klučinové se mi strašně líbí, jak to pojali to tak, že dávali prostě veřejně typy, jo, že rozjížděli, chápu, jako bylo to na začátku, že potřebovali se nad klientelu. A veřejně dávali prostě svoje tipy
předem vždycky jako zadarmo pro lidi, jo? Jo. Dávali prostě jako třeba... A každý na začátku tohle. Já vím, ale zase, kámo, když zkouší na trh a ty musíš, aby ti to vycházelo, kámo. Vím, no. A oni ty kluci měli neskutečnou úspěšnost procentuálně. Ale já věřím, jako. Že to může vycházet, nevěřím, že to může vycházet dlouhodobě. Jo? Ne, to já vůbec neříkám. Já jenom říkám, že jestli když už jako se ptáš na můj názor, tak ne každý, kdo to propaguje, je prostě jako dem. Úplně ne každý, jako. Kámo, za mě, ty vole, nevím, jakože... Říkal jsi 99,9, to znamená, jo, že... Hele, je tam 0,01% a je tak. Možný, že jakoby... A to může být karfa. Můžou, já neříkám, že jako není, ale co já jsem viděl všechny, že co mi psali ty sáskovky a ty typy, tak prostě do půl roku skoro nikdo z nich nefungoval. Všichni zkrachovali. Jo, jo, a však oni to tam si k tomu i vyjadřovali na tom fóru a na těch profilech instagramových, že vzniklo během toho, co oni jakoby vznikli, to Free Premium Bet, jo. Tak vzniklo dalších X, který jenom, vole, překopírovávali, vole, jejich tikety, vole, a vydávali za svoje a zkoušeli to rozjet sami, že jako, jo. Takže to chápu, jako, že ta... důvěryhodnost tady těch zdrojů je jako mi mega šílená. Jako a stejně třeba jako taky mi se stalo to, že jsem třeba zkoušel podle nich jet a třeba jsem to viděl, že jim to 9x vyšlo a jo. Tak jsem to po 10. tam chtěl nakotlit, nakotlil jsem to, že jo, vole, a zrovna no, to nevyšlo. Že? No jasně, jasně. A už nervy, že jo. Ale já jsem ale já jsem spoustu těch sáskových poradenství právě zkoušel, ale žádný nebylo dlouhodobě úspěšný. Teď už ne, ale dřív jsem sázal ranec. A jel jsem i podle typů jako svoje, i podle těch sáskových poradenství a tak. Takže to, no. Takže, ale nic, prostě ani jeden byli, který byli krátkodobě úspěšný. A měl jsi nějakou velkou výhru někdy na sázení? To ne, to není o tom, že vyhraješ hodně. Nemyslím to, ale myslím jako celkově. Ne. Ne? Ne, já jsem vždycky sázel jakoby... Co? Někdo to byl, co řekl? To nemyslíš, já jak se chce otočit? Co? Kámo, každý to tam uvidí, jak se nakláníš. Já celou dobu jsem takhle. Hey, ale víte, co nevíš, Morev, on se nakloní. Kámo, on se nakloní, z***a se mi tady pod ksit a teď to bude skádět na mě. Já taky vidím, že to seš ty. Tak vy jste přehnaný. Když to vidím, přísahaj, že jsi to nebyl ty, abych umřel. Kámo, víc se ne. Kámo, jasný. Tak já už jsem viděl, co? Tak to už jsem věděl, že to je to. Fuj, extra. Kámo, bych se nevíc, ani tady třeba půl hodiny pouštím ticháčky do kluzí. Jenom jsem si říkal, když se ozveš. A furt nic, tak dobrý. No, takže. Dobře, co nejde normálně. More, dvoje dveře rozdělá. Tohle není úplně. Kámo, proč tady to děláte? To ve mně? Kámo, já jsem zase nebý celý to, mokrej. Já mám žíze. Tam jsou střepy. Jo, to je pravda. No. Hej, to jsou střepy štěstí. Tak to bude volat. Ne! Ne! Ne, hej! Kámo, tak... Kámo, já to nechápu. Proč uděláš takovouhle p***? Ale viděl jsi, jak všichni šli jemně? Všichni šli jemno, a kámo, tak je nám 16, nebo kolik bylo, že dáme takové věci. Dík, Erik. Ne, já jsem stichá. Ne, já jsem. No hele, a online sázení, sázeli jste někdy na něco? Jo. Na co? Oktagon. Jenom? Jedině. A sázel jste někdy jako ránec na to? Tisíce. Jednotky. Jako jednotky tisíců? Tisíc. No jasně. Jo. To jo, třeba pětku. Jo. To je taková a vyhráváš nebo spíš prohráváš? Z 10 turnajů vyhraju třeba 7. A s tím, že ale jakoby dávám hodně zápasů v ten jeden večer, takže tam jsou dobrý kurzy. Jo, jo. Ale paradoxně ty, co vyhrávám, tak jsou nejmenší sázky zrovna. Ale jednou jsme vyhráli s Ivem, ještě s DJem, jsme vyhráli 60 tisíc. Ty pičo, to je dobrý. Jsme sadili na Blackbearda, v Atilu tehdy a... Tak to museli kurzy, kde byl. A štávky. No tam byli, ne, protože vlastně Martínek tam měl zápas s Peštou a on nebyl očekávaný vítěz, vůbec, jo. Ale, no. Oni mysleli, že Pešta ho seřeže jako prase. On mu zlomil čelist. Jo, jo, jo. To byl hezký zápas. A mě Blackbeard...
před tím zápasem vyprávěl o tom, že nějak hrozně změnili taktiku, že začali prostě trénovat, že jo. My jsme se docela bavili tehdy týdou. On má brutální rozpětí, ne? Jako hrozně dlouhý ruce, kámo, extrém. A byl vyskákaný více hejbal, říkal, že to mění. Plus Samuel, jsme věděli, že prostě jako má to hodně, že jo, zdraví prostě v prdeli, že jo, jsem věděl. A plus, že jo, ten stare down tehdy, že jo, když Attila se postavil proti Vemovi, tak to musím uznat, že s Attila šel fakt jako respekt jak svině. Kámo, to byl hrozně hustý, to byl moment, obrat všech sázek, kámo, sázkových kancelářích, ty se museli úplně protože vlastně on celou dobu dělal hodnýho, smál se tomu, že jo, a přišel tam nabitej jako prase, vole, dal mu ruku před držku a nasadil prostě a všichni si řekli, jako tohle tady končí. Já jsem do té doby věřil celou dobu jenom Carlosovi. Já teda ne, já jsem věřil Atilovi, ale... Já jsem věřil Carlosovi, ale na tom stare downu to ono. A Štávka, tak tam jsem jako byl přesvědčený, že vyhraje. Já vím, že Štávek jako je dobrý. Takže to, a to jsme vyhráli. A to, já jsem chtěl sadit víc, jsem chtěl sadit 20 tisíc, ale já jsem si ten den založil poprvý tip sport. Já jsem jako, když jsme... A tam jako je nějaký limit asi. No, když to založíš, tak máš 5 tisíc sázku. Já jsem chtěl dát 20 jenom za sebe. A Ivo chtěl pak ještě dodat, že bychom měli prostě 40. Obrovskou výhru. Nebo jako záleží, kolik by dal on. No, krát 4 výhra byla 60, 240, že jo. Jste si to mohli sejít u kámoši nějakýho, ne? No. Kdo neměl právě, hlavně jsme... Já jsem měl třeba, mohl mi zavolat. To jsi mohl, no, Kubu. Ale prostě nechtěl z prachy, kámo, nechtěl jsi vydělat. Ne, já jsem akorát nechtěl volat zrovna, kdybyste si volali vy dva, protože on má zlatý kluce, zlatý srdce a je z toho, ne, skodová. Už jste byli kamarádi v době, kdy ještě jsme se neznali, takže předpokládám, že v té době jste třeba byli spolu non-stop na drátě a já prostě chtěl být pátý kolou. Kovali jsme si často. No, podívej se do historie volání. No, takže nesázím. Jak je to i fakt takový to trafnu, ne? A já jenom. Já si ťuknul rozm***at úplně o hlavy. No co ty, vyhrál jsi někdy nějaký ranec, Jaro? Kámo, já jsem sázal teda jako hrozně malej. Jako ne malej, ale já sázal ve 13 letech. Já nevím, jestli... To my jsme taky chodili na základ. No, mě sázal můj táta. To je trestný, ale víte to. Vím. Hele, stává se to, no. Dělal jsi to taky, Jakube. No co, ale... Nám to vždycky sázal. A proč to tady hned hrotíš, jako do policajtu? Tak vole, my jsme nenabádali. Ježíš, nikoho nenabádáme, kámo. Nikoho nenabádáme. Jsme svoje hlavy, ne? Lidi. Pojďte ještě. No, a můj táta... Mám řízen píč, mám tady střepy, vole, ve vodě. Štěstí, ale. Hele, a my jsme chodili do sázkový kanceláře s mojím tátou vždycky. Hele, já jsem si napsal nějaký ticket, on mi to tam pustil za 20. Jednou jsem tam měl 9 000, kámo, a vyšlo to. No, si z toho viděl. Jenom ti chci říct, že můj táta za mnou přišel do školy. Přišel za mnou do školy na tělocvik, řekl, pane učitelku, můžu já jdu? Já jsem přišel a říkal, on nám, dal mi 300 a řekl, ty asi vyhrál. No, ale jako, kámo, na druhou stranu můj táta mi koval každý den něco prostě, takže já jsem to nějak neřešil, ale nejvíc mě podělal můj brácha, můžu to říct, ten příběh je skvělý. Takže jsi nemohl? Já nevím jen tak, jestli nechcete mluvit zrovna. Řekni, ty mluvíš. Hele, jednou jsme byli s mojím bráchou, byla pouť, já nevím, jestli jsem to vyprávěl už. Byla pouť a hele, my jsme si říkali... Co je p***e? Tohle jsme si řekli v jednu chvíli. Hele, šli jsme na železo s mojím bráchou. A prostě... Hej, hodně lidí je úplně ten čukámo, ani vám nic říkat nebudu, že? Ne, už mi nechce. Ne, dělej, kámo, bez kámo, pak je to... No, pak je to. No, kam zpátky na pod. Představ si, jestli na labuti. Bylo pálení čarodějnic. No? Bylo pálení čarodějnic a u nás ve městě je skvělý pálení čarodějnic. Prostě aha, bylo hrozně dobrý. A v Chodově, to bylo, jo. Hej, to byl jeden z nejlepších svátků, prostě co mě to fakt bavilo, kámo. Fakt jsme to měli rádi. A my jsme ještě do toho byli hasiči s mojím bráchou. Stavili jsme dobrovolný nebo profi jako? Dobrý. Dobrovolný jako. Dobrý volný. Hej, my to takhle krátíme, víš, my hasiči. Dobrý. A prostě, hele, neměli jsme brachy, vole, na pouť a brácha říká, hele, my jsme to, s kámošem nějaký železo tam máme, vole, tak ho odnesem, ne? A já říkám, tak jo, tak jsem mu pomáhal, kámo, mě bylo 13, nebo 12. Hele, a nesl jsem ty, jedna ta tyč měla 20 kilo a byla dlouhá hrozně, třeba 5 metrů a brácha šel vepředu a šel vzadu, ne? A mě to furt padalo, protože prostě, vole, víš, jak 12 let, vole, a já jsem říkal, ty, brácha, já už nemůžu, a on, ty, vole, dělej do byl na mě nervózní. Dělej. Úplně kok, prostě úplně dělal. Hej, dělej, vole. Pojď to už odmít, protože oni to večer ukradli, že jo. A my jsme to tam moc odnášeli. A teďkon neseme už ty poslední.
hej, ten frér mu tam za to dá asi, nevím. Já jsem se ho ptal dneska, jako nedávno, kolik za to dostal. A on říkal, já nevím, něco okolo litra, ne. Hej, a on za mnou šel, tak mi dal 50 korun a říká, až to utratíš, tak si přijď pro další. A já, tak jo, tak já rychle běžel, ne, utratil jsem to, přišel jsem za 20 minut zpátky, říkám, Honzo, já už nemám, a on, já už taky ne. To se mnou udělal můj bráka. Ale dneska máme nejlepší vztah, miluju ho a prostě cokoliv vždycky, tak je on ten první, který to platí a všechno, takže zase jenom hezký. Takhle. Takže, ale jo, tohle je ten, to je jako true story úplně. To je pěkný. Dal si Takže souhlasím. To cením. Hele, a to? Co máme ještě za témata? Tohle už je poslední. Takže se rozloučíme. No, ještě jako... A pak máme Hero Hero. Mm-hmm. Máme pak ještě ty kluby. Ty máš jenom s Kubou Hero Hero? Ne, hej, teď my jsme chtěli zahrát v tom tom, ne? Tak zahrajeme ještě tady pro lidi, ne? No tak jo, ale ještě dojedem tohle téma, ne? Jaký? A ty chceš to... jenom... A co chceš jako ještě dojíždě? No, ještě jsem nebyl já, Kuba. S čím? No, s tím sázením. Fuck jo. Aha, tak to sorry. Sorry, já jsem zase mi vyprávěl dlouho. Kuba, jsme se jenom vyjadřili k začátku a pak padla otázka. A my jo, jsme sorry, já jsem se... Jako vy, Kubu, dost přeskakujete. No, to je jedno. Nevážíte si moc, že přišel. Tak ty se budeš tady tak do nás obouvat? Kamu, nech ho bejt. Jo, aha. Co? No. No. Co? Dýňa za kamerou. Dýňa, uklidni se. Dýňa, sklidu, jo. Tak to, no, Kubo. Kamu, já jsem prosázal hodně peněz. Dá se říct, že dost. To je asi jedno, ale... Já nevím, co je. Ale ty střepy v tom pití, napil bych se. Prostě, jo, tak dělal jsem p***no, tak prosázal jsem hodně a... Tak on, ale se nemáš sa... Hej, párkrát to vyšlo, jako. Párkrát hej, to vyšlo. Tady byla otázka úplně jiná. Ne? Jestli jsi vyhrál někdy hodně peněz za sázení a ty jsi tady úplně rozdíl a ty jsi na terapii. On je na skupinový terapii, no. Jo? Byl jsem čuk. Ahoj, já jsem Kuba a hodně jsem hrál. Byl ahoj, jdeme. Kubo. Ahoj. Tak vyhrál jsem, no, tak je hodně. A kolik jsi vyhrál nejvíc na jednom tiketu? Nevím, co, 55 asi. A kolik jsi nejvíc prohrál za den? Nebo za rok? Ne, za den. Počítá se jenom jako sázení? No, cokoliv, kolik si prostě prohrál za den. Na čemkoliv. Ať za den? Nebo tak, jako hrál strach hodně, jako na hodně věcech? Za 24 hodin prostě. Hele, za 24 hodin nejvíc, kolik jsem jako prohrál? 240 tisíc. Tak to je dobrý, no. A ty? Ne, to mě fakt zajímá, jako, tak ty jsi taky dříve. Nepomenu si přesně číslo. A jako hodně taky? Za 150. Fakt? Za ne, no. Ty kokos. To je úlet, no. Strašně moc peněz. A to nebyly takové technické, jako pojelové přesně. To byly peníze vyhrané, tady to. Nasázený hned do automatu prostě. No. A to pár za noc jsme byli i my. To je špatně z toho teďka. Ty ne, jako tak... Je to ranec, jo? Je to ranec. Za 24 hodin, ale. Je to ranec, no. Jako svině, dělej. Je mu hodně. Dýňa říkal, 10 tisíc na hodinu. Ty jsi hej, teďko. Já jsem debil, já jsem se tady něco vzpomněl. A vzpomněl jsem si na to, že jsem stříhal teď týpka a on mi říká, jo, já dělám Macu, víš, a tak si jim kecám, ne. A já říkám, tak ty lidi s těma počítačema, ty mají jako velký to, co? Požadavky kolikrát, a on. Jo, já nevím. A já říkám, tak počkej, tak děláš Macu, ne. A on, dělám Macáči. A ještě vlastně předtím jsem mu řekl, v Megu. A on, ne, v Macu. A já, oho. Jakože firma Macl, jako Macphone. Apple, ne? To je Apple, ne? No jako na... No jasný. Jakož dělá s Macama, že jo? No já vím. Bude Macy. Bude, ale děláš v Macu, neděláš v Macu, děláš v Apple. Děláš v Apple, jasný, ale prostě mi to jako nedošlo, ne? Tak... Kámo, ty víš 100%, že oddělení Mac nějaký? Nevím, ale stejně se to zachránit, vole. No, ale všimněte si, jak ho chtěl potopit, Kuba, na to, že za tý srdce kluk zostroval, nebo shodová, nebo vodka. Ale jako ty zase na to dost upozorňuješ, ty to rozmícháváš, jenom bych to chtěl. Ne, vůbec. Kamo, ty si tady rozštípal dvoje dveře, skleničku píš, a budeš a srdce, tady. A dvě srdce. A dvě srdce, no. Jaký dvě žádný šerce. Nemáte? Ty p***. Niky, to držu. OK. Všichni stichli. Jak ne, kluci.
No, já bych chtěl jen říct. Jo, co bys chtěl říct? No, hele, já jsem nikdy neprohrál nějaký ranec, jenom jednotky, jakože já jsem sázal taky hodně. A dřív, ale byly to jakože jednotky tisíc. Já jsem spíš, jakože jsem se tím chtěl živit a zjistil jsem, že mi to moc nejde. Mm-hmm. Já jsem spíš měl třeba, že... Zkoušel jsi to? Fakt jsi to zkoušel? Jo, fakt jsem to hrotil, jakože i tak, že money management a tyhle věci. Že jsem měl fakt, že jsem měl třeba, dal jsem si 30 litrů, že mám na sázky, a všem jsem to prohrál. Ale jakoby snažil jsem se to jakoby... Hej, tomu se v dnešní době říká money management. Ale money management... Kamovice je super, ale že ty vlastně v dnešní době můžeš říct o sobě, že jsi profesionální prostě jako... Co? Player. To třeba, já jsem třeba profesionální hráč pokru, víš co? A to, že jsi profesionální, jako neznamená, že jsi v plusu, že jo? Jo, no. Ty můžeš říct, že jsi profík, že do toho dáváš prachy. No, ale no, to je pravda. Ale už je to ranec dlouho a teď už jakože vůbec... Jeno, tady jdeme. Budeš tohle dělat? Jdeš tohle, kámo? Jdeš tohle. Jdeš jsme veřejně. Já klidně můžu otevřít nový témata. Ty k***o, přestaňte vydělat. Ty jsi začal, ne. Zrcadlo. No. A to nevím, tak to ne. Prej, zrcadlo. Takže tak. No hele, máme všechno, my jedeme už hodinu teďka. Tak počkej, tak můžu prosím? Můžeš. Já bych chtěl dát ještě dárek pro lidi. Jaký? Jdem. Můžu poprosit Matěje, jestli je tady někde? Za tebou. Matěj. Jak jako by dělal pro ty kamery, jakože neví, kde je. Prosím tě, jak ví, prosím vás, řekněte do produkce, ale, zavolaj Matěje. Tady je někde do produkce, je tady někde ten Matěj. Tady někde. Ale máme tady obrovský barák, je to možná, že se sedí. Zavolajte do čtvrtýho patra, jestli tam náhodou není. Na druhou stranu on seděl za ním, kámo. Kámo, ty to musel vědět, vole. Jo. Hele. Prašujeme. Jare, už jsi to zahrál. Krák, ať dej mu to asi kvíky, takže ten krák. Jsem udělal nějaký kompromis. Tak stojí takhle. Skvělej. Hej, kámo, vidíš, hej, sorry. Hoši, sorry, ale. Prážo, tenhle frér se ti směje kvůli čepici, viděl z jeho ručník, co má místo kraťas? Kámo, ukáž, když on má ručník. Ukáž, dělej. Nemůžu. Ukáž. Kámo, ukáž. Já se nemůžu stoupit. Kámo, on má ručník. Hele, ať zpívá. Zpíváte, zpíváme. Ale ty dáváš dárek, ne? Co? No, ty jsi říkal dárek. No, no. Tebe. Mě? No. Ale zaspíváte se se mnou. No jo, jo, jo. Jo? Prosím. Prážo, dej mu mikrofon. No tak... A dej bubny. Já. Hele, a vy ostatní zpíváte refrény taky? A tleskáme? Všichni. Jdeme k snapy nebo klepy? Já mám blbej nehet na pravý ruce, takže já už jenom levou. Klikety. Klikety. Hejte krikety. Takže... Ale je tam vidět vzadu? Ano, je. Jo, ale radši bych to vstal takhle. Je vždycky vidět. Tak nechceš to posunout? Takhle, vole. To udělat. Nikito. Tím se vůbec nevšimne. Wow. Magie. Kde je bau, wow. Jsem tam furt? Takže, dámy a pánové, je mi ctí vám představit novou naději moderní hudby. J.O. Nejzdá? Dobrý. Hele, nechci to. OK. Teď už vážně. J.O. OK. A jdem v klidu. Já tě mám tak rád, lásko má. Mě tu čaje kamavá, kamive. Miro i lopatu te rove. Naští byste rád. Moje srdce brenčí za tebou. Nemůžu zapomenout, ne. Nemůžu zapomenout, nemůžu zapomenout. Já tě mám tak rád, lásko má, mě tu čaje kamavá. Miro i lopatu te rove, naši byste srdce brečí za tebou, za tebou, oh. Nemůžu zapomenout, ne. Nemůžu zapomenout, nemůžu.
nemůžu zapomenout, jo. Ej, nemůžu zapomenout na ty tvoje vlasy. Nemůžu zapomenout na všechny ty časy, kdy jsme byli spolu, nahoru, dolů. Ty a já u jednoho stolu, pojď. Ty chvíle máme mám, my si za to nedýchám. Ty víš, že nechci být sám. A moje srdce brečí za tebou. Nemůžu zapomenout, ne. Nemůžu zapomenout, nemůžu zapomenout, ne. A všichni. Já tě mám tak rád, lásko má. Mě tu čaje kamavá. Miro i lopatu terové. Naši vystýrá. Moje srdce brečí za tebou. Za tebou. Nemůžu zapomenout. Ne. Nemůžu zapomenout. Nemůžu zapomenout. Dámy a pánové, moc krát děkujeme, že jste nás poslouchali, že jste nás sledovali. A vy ostatní se určitě připojte na Hero Hero, je tam velice zajímavý obsah. Práža dokonce slíbil, že se i slíkne do půl těla. Yes. Takže a nezapomeňte tam sledovat našeho skvělého kytaristu Matěje Štrose. Děkujeme, Matěj. Je to zabiják. No kluci, já se taky asi rozloučím, ne? Co děláš? Já se chceš rozloučit. A tak s těma, ne? A počkej, ať zůstane i Matěj. Já tady budu zůstávat, ale s těma, s těma. No jasný. Že jo? Můžeš to dělat nějaký podkres. Hej, tak počkej, tak dáme dneska se sundám rovnou. Jo, dobrý, já se musím rozloučit. A dejme to na Hero. No. Okej. Okay. Jo, tak jo, tak se pojďme rozloučit. Okej, okay, tak hele, dámy tak a pánové. Hele. Sledujte nás na Instagramu. Je to vidět, jo? Sledujte nás na Instagramu, Facebooku, TikToku, Twitteru, YouTubeu. Jo. MySpace, Benzo. ICQ. CZ, Lidé.cz. Líbím se ti. I Okecík. Ne. Jak se to jmenovalo? Okay. Tinder máš ty, ne? Já mám Tinder. Tinder, počkej. Ne, hej, já mám Butterfly. Existuje. Dá se si tam? Existuje? Jo. Tak tady je vidět, jaký jste kamarádi. Tak. Tak já třeba vím, že Jára má. Já to třeba taky vím, že má Jára Butterfly. Co je Butterfly? Já tam sledu. Jo. Já ho tam nesleduju, ale vím, že ho má. Já mám X-chat. Hej, můžeme se rozloučit. Jo, promiňte. Hele, dejte nám vědět, jak se vám líbil Kuba v podcastu, jestli ho chcete i příště. Aby chodil pravidelně. Jo, určitě. A jestli ho chcete pravidelně, napište. Jo, jestli napište, chcete pravidelně. Chceme Kubu pravidelně, anebo napište, nechceme Kubu pravidelně. Tak to se nedělá, ne? To radši nic nepíšou. To radši nepíšou a to nechce asi číst ty věci, Eriku. Prosím, napište buď, chceme Kubu pravidelně, nebo nechceme Kubu pravidelně. Kámo, on jak rozhlas na nádraží, jej. Mega. Díky. Na první kolej přijíždí osobní vlak ve směru. No. Ne, já vám chci poděkovat. Bylo to zajímavý. Já myslím, že řekli, že to bylo skvělý. A bylo to zajímavý. Bylo to skvělý, mega jsem si to užil. A je to všude voda jako svině. I kdybyste se rozhodli pro tu druhou variantu, pro tu horší, a to je to, že bych měl opustit tenhle ten náš sedánek úžasný, tak mi bylo ctí, že jsem tady mohl být dneska. Díky moc. My ti děkujeme, kámo. Díky, Kubo. Díky moc. Tak se mějte krásně. Mějte se. Jestli... A Hero začíná hned s písničkou. Yes. Díaz. Pojď se přidat a pojď balit do rytmu. Jo. Bráško, probuj se, Actimel, jeden, tam je poslední Actimel. No. To je Nikita za kamerou. Jsme tady prostě už třetí den, objednali jsme barák a přivezli jsme si sem prostě lidi a techniku a nahráváme, skládáme, děláme bomby a pijeme, hulíme, žijeme život. Připím na skvělý chvilky s úžasnými lidmi. Kluci, chci vám říct jenom, že jste krutý jako prase. Tak na zdravíčko. Na zdravíčko. Na zdravíček kozenek. Druhé jste mi jako džonka. A pánové, jsme připravení? 3, 4. Já dneska se sundám. Dokola si zpívám, tak pojď taky s náma. Nám nepatří, oh, nám nepatří. Kam mají kopec se rýt.
nevidí, chlapec, který nevidí. Paní si umejí ruce. Yatsa! Everybody let's run! Ty se ani neuvědomuješ, že dneska se ti natáčí nejlepší podcast ever. Wow. Já si to uvědomuji. Dámy a pánové, doufám, že se uvědomujete, čeho jste dneska součástí, protože takhle výjimečný seskupení, sestavení této společnosti, ještě v tak výjimečnou chvíli, v tak úžasném prostoru, to jinde neuvidíte, než na Prážovém Hero Hero. Takže jestli můžete, ukažte kompletně celý tady ten díl vašim kamarádům a řekněte jim, ať podpoří Prážu a koupí si Hero Hero, protože tenhle ten člověk si to zaslouží, jede bombej jako prase. A i když kalíme, tak furt makáme jako protože vám chceme předávat lásku a radost.